Dobrý den, já jsem Dirdara a je tu se mnou Pavelix. Čau. No, tak a dneska to budu crossit v jednom serveru v GTA San Andreas. Jasný? A já budu Pavelixovi říkat věci nějaký jakoby a on je bude jako komentovat. Jasný. Teďkon pojedu, Do prdele. no uvidíš kam jedu. Tak je pravda. Ty voho, já musím vypnout televizi, počkej. Oni mají na televizi Epic. Cože? Ale nic. V čem máme televizi? Ne, že na ní máte. No, když máme jednu LCDčkovou, No. ne, plazmovku. LCDčková, ona se lehce zničí. Máme ledku. Led. No tak. Vidíte trošku menší lagy, protože mluvím přes Skype. Minule to Jo. byl Jirka, teďkon je to Pavlix. Příště možná, jestli si se mnou vůbec někdy bude povídat, tak třeba Arman. A kdo ví? To ne. A kdo ví, třeba hrozně moc lidí já znám teda. Vidíš. Tak teď jsem skočil ze skály. A moje auto si s tím hravě poradilo. Nemá... Nějaký čí? Nějaký čí, jestli tam byl. No... Cheaty tu nejsou, ale... Ani neznám žádný. Teda já totiž nejsem cheater. A to je jedno, kdo by nebyl, já jsem taky cheater. Teď ses Taky udal. cheater, starý. Teď ses Co? udal. Já vím. No, jako cheatuju, jo, ale v jiných hrách. Teď se přiznal. No, ale já necheatuju v Minecraftu. V Minecraftu mi to nevadí, víš co? No, ale v Já mám Minecraftu... takový peckový mod, který můžu gimovat na multiplayer. A já už ho nepoužívám. Už ani nevím, jak se jmenuje. Koukni se na Jirkovo video, jo. Co tam zase? To těžení diamantu, jak se lehce najde diamant, ale až potom. Po tomhle videu. Tak. OK. Byste se taky mohli podívat. A Pavlixi, protože ty seš zástupce nebo něco No. takového v Game Movies, tak co bys nám o tom řekl? No. No tak mluv. No, když si kouknete na náš web na nevím co už, ne, kecám. www.game.movies. Doháje, on mě honí! Ne, ty ho nemluv to sprostě. Normálně, ty vole, ujíždím, to uvidíš, ty vole. Tohle fakt oni mě hodí dva monster truckové. Do háje, řeka, ne, já nesmím do řeky. Pryč. Rychle na most, tam mě nemůžou sejmout. Ale oni jsou za mnou, já si jich vůbec nevšim, celou dobu mě honěj. Au! Vajs. Takový hezký auták a oni mi ho zmrvěj. Nebuď prostej. Já nevím. Už mě zase honí. Au! Tak to se zasměješ, jak mě to honí, ty boho. Tohle je konec videa. Ne? To už zničí auto. Ne, tak nám něco řekni o Game Movies a to zatím budu ujíždět. No takže, jak asi už někdo víte, že Game Movies je dva hráči, já, Pavelix a Arman.
a natáčíme videa z různých her. Hele, Koukejte na... Co? promiň, že ti do toho mluvím, ale ty seš Pavlix. No a vy. No ale teď si řek, já, Pavlix a Arman. Aha. No tak já a Arman a natáčíme videa Oh! z různých her. Ty vole! To si ze mě snad někdo dělá srandu, že mě oni nenechají na pokoji. Oni mě strčili do stromu. Ty hovada černý. Síče. Hnusný černoši. Ty vole, oni jsou ochranky. Do háje musíme sejmout. Sejmu tě, hajzle. Cípni. Neházej po mně ten hnusný granát. On se ještě zabije, tyjo. Hele, on nechce chcípnout. Teď jsem chcípnul já. Chudáčku. Jsem mu skoro zabil už. No, tak. Něco nám říkej o tom gameu, Míš. Já o tom chci taky něco vědět. No, takže já jsem říkal, jsou to takový dva hráči, já a Arman, a natáčíme videa z různých her. A když se kouknete na náš web www.game-movies.webnode.cz, tak tam najdete všechno o nás, i náš hamači server na 1, 2, 3 s pluginama. A když se kouknete na náš Facebook, a už nevím, jak se nazývá, to je docela dlouhý. Game movies, něco. No, Game Movies. No tak Facebook najdete na webu a tam máte taky veškeré informace a... Když jste tam dlouho nic nenapsali. Chceme dosáhnout úplně daleko a chceme dostat partnerství a penězí. A na to potřebujeme hodně odběratelů a hodně zhlédnutí. Asi všechno. A čím by vás jako zpeněžili? Jako penězma? No právě, aby jsme mohli kupovat různé hry, různé programy na videa a všechno použijeme pro vás. Hele, promiň, jo. Já se nebudu radši k tomu vyjadřovat. Abych něco řekl, co by tě možná... Ne? Ne, že by ti dali peníze nějaký, tak to mi trošku přijde to. Že by to asi nedošlo, ale... Je to možný, já jsem teda... Se mi to seklo hrozně. No. Už se to odseklo. Jako, nevím, jestli by ti, kdyby vám dali peníze nějaký, tak jako bych vás pochválil, ale nemyslím si. No, tak oni tenkrát dávali skoro každému, ale už mají málo peněz, takže to dávají ten jako, kdo je na YouTube třeba nejlepší a my chceme právě dosáhnout nejvíc. Aha. No tak. Třeba Mentos má partnerství a teď může dávat jako vzhled videa, jak má třeba to Spellbound Case, epizodu 1, tak tam má jakoby takovou animaci. A my to chceme jako taky takhle dělat. Aha. No tak děkuju. Prosím. Děkuju, že jsi mi to docela vysvětlil. Snad někdy si promluvím s Armanem. A co mi k tomu dál řek? No, Neotravuj. to mluví na svoji ségru. To už na mě taky docela hodněkrát řek. No. No tak... No a ještě vám řeknu, ať děláte darový odběr, No. a pokračujeme ve videích, to vám řeknu jako vždycky, dejte mu like, komentíky a no. Ať má lepší úspěch, no. Tak. Děkuju, že jsi to uvedl, i kdybych to neřekl. No tak, já si myslím, že tohle je všechno. Že tohle je spíš takový informace, i když hraju, tak Jo. o Game Movies a ještě budu dneska jednou s Pavlixem natáčet, ale to už bude jenom hraní, kde budu jenom já sice zase, ale bude to jenom hraní. Třeba teď, až skončíme, tak začne natáčet třeba, že jo, Pavlixi? No to je jedno. On se k tomu nechce vyjadřovat, tak
Čau, čau. Čau.